David Vukovič. Ďakujem. Tu sa kúri drevom? Na mužovi roka býva voľná disciplína, častokrát nejaká manuálna práca, takže čo vieš? Som dobrý zámečník. Fakt? A prosím ťa, tento vie otvárať zámky, aby vykradol byt. Byty som nikdy nevykradal, ale človek vie okúkať hocičo. Čo vieš ďalšie? Aj ty. Čo ja? Viem rozkodovať a premyšľovať akýkoľvek mobil, čiže môžem vypýtať z publika mobil a cez Wi-Fi sa pripojiť na obrazovku a získať tak rodinné príjemné porno fotky diváka. Prosím ťa. Samozrejme srandujem. Otec vyhral ve športke a ja chcem ísť inou cestou. Chcem makať. Človek si musí prejsť tým zlým v živote, aby ocenil aj to dobré. Tak to je tvoja škola, Ivet. Vieš, vyvinul sa trošku. Dobrý deň. Prepáčte, pán primátor, ale ja tu pracujem. To ja taky. V rámci Muže roku děláme edukační program o rovnosti pohlaví. Praha tu soutěž propojuje s organizacemi, které se zabývají osvětou českých mužů. To, že muž štípe dříví, to je přežitý stereotyp, klišé. Vy jste ho nechali rubat mě? Čerstvé dřevo nepovažuji za ekologické palivo. My musíme jít cestou sluneční energie, biopaliv. Veď dřevo je biopalivo. Navíc. Tak to máš asi povedat na místo světového míru. Čemu se smějete? Vůbec ničemu. Moc rád jsem vás potkal. A jak jsem říkal, s tou sázkou je to jenom na vás, jestli budete chtít vyplnit. A teď mě omluvte, já ještě musím s organizátory domluvit. Promenádu na koloběžkách? Ne, vítěz téhle soutěže dostane elektromobil. Ale tohle je teprve semifinále, takže to ještě daleko. Myslíš, že si utěrá ryti lopuchom, aby nezatěžoval svět papíru? Podle mě má hajzel, který ty jeho hovná rovno zpracovat do biomasy. Tebe se páči však? Čo? Chceli byste, aby rúbal mňa? Prosím. Však ale... Čo hovorí zle? Hlavne ten váš tip s tým hajzlom. No, čo by bolo zle, keby máme také hajzle? Jak by sa nám žilo? Na šťastie, takéto blbosti neexistujú. Všechno v pořádku? Áno.